Guten Tag. Oh. Takzvaně guten Tag. Musím si to přepnout a jdem. Já. Ty vogo, to je hustý. Max, will you try to get to us? You want us to wait or it's too hot? Second. I'm talking to Max, medic. He's trying to get to us or... Or it's too hot. Tak to jsou na tom mostě, jo. Ty vole. Jo no, já jsem teďka právě chcípl, ani nevím odkuď. Jsou v tom, jo. Kurva. Thanks, mate. Oh yeah, actually, we could do it ourselves. Jo, počkej, okay. Zapomínám, já musím pít jako dement furt. Já jsem po skriptu. Tak. A tě ani nevidím. To je dobře. Já jsem devátá SS. Guys, try to spawn at factory and just try to push on. So, ty velký... To... Fakt v té budově. No, v tom barnu, nebo co to je, vole. U těch stromů jsou, jo? U těch stromů. Myslíš farm? Počkej, u těch stromů, no. U tu stromů jsem no, já. No, v té farmě a pak... Tam jsou stromů, no, tam naproti tobě, tam u stromů, tam jsou v tom křoví, posledně. Ne, před tebou, tam v tom křoví úplně. Když tam jdeš k tomu stromu... Granát, tak bych to mě zabíjí hodně. Tak já to risknu. Granáte. A ještě jeden pro dobrou tu. Musíš achtum granády. Čekaj, že to tady neřve. Kdyby to řevalo, tak aspoň to víš, že to někdo háže. No. Okay guys, there is gonna be artillery coming down on the compound, yeah, so stay away from. Don't go further than are those buildings in the back. Tak, to jdem do faktory, no. No, já bych ještě si nemyslel, že to je hotový. A spavně se, protože tam dojdem rychlejš. Já tím se spíš teda kochám, než bych hrál. Jo, kocháš se, já se taky kochám trošku. Tak já než se rozehřeš, tak to tak... Uvočky. Cože? Podceňuješ moji kvalitní gameplay? Já nepochybuju v kvalitním gameplay. No proto, ty vole. Takový profesionál v FPSkách, jo. Ježišmarja, kde jsou ty časy, kdy jsem hrál, vole, CSko, ne? CVDčko. Myslíš, odko, ne? Ty, jak jsme to pařili, jak jsme si mysleli, jak jsme pro gameři, vole. Vyšla dvojka a kámoš na mě, musíš ne to začít hrát, chápeš, vole, jsme prostě na úrovni. A já jsem si říkal, ale můj počítač to nedává. Jejda, mané. To už ani není pravda. To byl ještě starý XPčka, ty vole, v té době. No co, pozor, to je pozor, co já jsem měl ještě 98 v té době, kdy vyšlo COD 2. Bacha, vole. Já měl XPčko už v té době, ty vole. Já jsem začínal na 98 a v té době jsem ještě pořád měl 98. Takže jako bacha, vole. To byl systém aspoň. Ale když XPčka forever, to je pravda. Pečko podle mě nejlepší. Ach, a je v tom bunkru, jo? Super, ještě že jich tady málo. No jak jsme měli... Oh, kurňa, jak jsme měli... Relíčko. Aha, už vím. Tam před tebou tam ležím, ale nevím, jestli mě zvedneš. To asi nepůjde. Myslíš, že tam nepůjdu. Nejdeš, jo? Tam nekašleš. Jo, prostě si tam lež si tam jako... Jako hovado. Ne, já dobře, jdu pro tebe, jo. Večky. No, ale jako tam naproti tobě jaký leží, jo, v tom... Where are we holding? V tom zákopu. Tak tam asi bude někdo už blízko. Blízko mě už někdo možná je. Jako já tam vidím někoho. Ty ještě žiješ, nebo ne? No, ještě jako jsem se nevzdal. Ty tam běží tak, nějaký medic. Tak nevzdávej se, já se k tobě pomaličku plazím. No, je tam medic, ale... A pozor, už medic, bez... Medic k němu přiběh a on se respavnul. To nasere, bo. Počkej, tady zákop. Využiju služeb tohoto zařízení. Já bych taky měl být v tom zákopu ještě. No. Nejsem v zákopu. Ne, ty jsi v keří, ne? Aha. Guys, stop pushing at road bridge, please. Focus on factory.
Kde seš? Nevím, ale tam někdo v bazuku. Asi do našeho tanku. Ten tank. Is there a way I can respawn on the factory? Jo, tady seš. You can just yet? No, ještě mám. Ale bacha, někdo tam pro tebe střílí asi. Ale hovno, vole. Jo. Tamhle, vole, před náma. Bacha, je tam v tom, vole, v příkopě. Přijom před náma. Hajzle, vole. Kurva, granát. Já tam takhle hodil granát. Já jsem ho viděl, jak přiletěl, nebo jsem si jistý. My jsme dva gameplayeři, vole. No. Tahle hra je prostě úžasná, to se musí nechat. Spíš je zajímavý, že to hraje po tolika letech ještě tolik lidí, ty jo. Tak je to jedna z mála her, že jo, který... No, co to vzdržou, no. A spíš doufám, že vyjdou aspoň nový mapy, no, jak to je už ohraný docela. Okay, what do we have, what do we have? Ale na střeše, jo, to je náš. Okay, jdou ze zora. Okay, we should be situated somewhere around this northern area. Tak hovoř. Veliteli, vole. Pojď do toho veliteli, vole. Oh, that's a big one. A buď rád, že máme nějakýho mluvícího, já většinou potkám někoho, kdo, okay. Kdo nic neřekne. Pravda, no. To move yourself south side of factory. I think there might be enemy tank over there. I can hear it, working on it. Awesome. Enemy north, hashtag full squad, north. Okay. Já bych si tě asi měl mutnout, si říkal. No, to bys měl, no. Taky dobrý, že? Jsou na nortu, jo? To jsem slyš, to jsem pochopil. Na severu, tam už jsou v tom věsnici. Enemy is west of me. Just south of SL4. I'm dead. No. Bacha, rally hot. Okay, rally's out. We've got infantry very close to the factory right now. Oh, for fuck's sake. On the road. He's dead. You just close on the road. The enemy. Southeast medics in the factory, 21. Focus on north side of the factory, yeah? That's where they are, keep coming from, north and east. Yeah, they're looking at the spawns on the factory. Okay guys, enemy, naši. If we get closer to the factory, we are not useful over there anymore. I byl jsem 2. Přelez to, šup, jdem. Může tady ústup. To nám Němcům jde, vo. Co jsi říkám? Aby jsme dostali zádo. You're hot mic, you were hot micing. Bychom měli dát ještě Project Reality. Guys, try to focus on 63, yeah? That's where they keep coming from. 63? Jo. Yeah. Enemy zone. Jo, vylezl jsem na střechu. I have enemies coming. To dají moc chytrý. Ale jo. Oni jsou právě za tebou jakoby směr. Jo? No, na východ, na... jo. A jo, už vidím. Na vestu by měli být, tam jsou marky. No ale taky někdo je za náma, víš. No to taky, ale tak... Takhle na ně vykouknout. Enemy tank is moving from the east to the direction of the point of interest, 63. Yep, I identified him. Si právě zlomil nohu, vole. Legendman, throw a grenade on me, please, Dan. I got it. Na reličku byl někdo. Tady bacha, jo, ze zora. Já už jsem dole zase.
Ten tank, tank je docela chytrý, že tam je. Jsem viděl nějaký kouř na severu na 20. Ale nevím, co to by mohlo být. Jo, to spomněl si můj vlastní, to je hovado. Nepřítel na 20. He's on me, just throw grenade on my body. Tyjo, Panther. More enemy north. Enemy south east. On me, one enemy. And more coming north. Máme por ičku. Pojede, zachraň mě. A je blízko, jo? Je tady někde, je blízko. To je super, no. Enemy south east. Teď jako... Vy vš... A to se možná dostal záda, možná. Jsi se mu dostal toho, co... Mě zabil? Asi jo. Ale jsou ve faktory, jo. Přebíhal po cestě. Mám se spolehnout na zvednutí, nebo mám se respawnout? Ty jo, ležíš uprostřed cesty, jako na to zapomeň. No, krásně spadnu. Ale jsou už ve faktory, jo? Podle toho, co jsem tam viděl. Tak tam chcípaj. Guys, run to the point. I'm just there. Já nechápu, proč lídr nás posílá z jedné strany na druhou, tyjo. Až pak nás obejdou, vole. Sorry, I'm dead. There's a guy in my building. Pepa je tu. No to asi nedáme, tyvo. Můžeme defaultat tady ten bot. Je pravda, že jako... Mám pocit, že jsme byli jediní kolem té fabriky, teda jako. A oni jsou všichni úplně někde jinde, jo. Mimo ten bot. Ale už tam vidím jednoho. Je to jejich. Já se tady zaběhnu do baráčku. Ačkoliv nějaký killy snad jsem zabral, aspoň. Aspoň jsem tě možná pomstil. Jestli ti to pomůže. Pak sice si pro mě borec přišel. Enemy at town hall. Ty, já skoro nic nevidím a střílím po něm, nevím, co jsem si myslel. They are in that forest on the south squad in that you are approaching. Co v tom klese? Sir, can you be? Too much radium. Mělo by to být volný, Pepo, když tak se připojí. Čau, Pepo! No, tak on mě ani nepozdravil, jako čau. Zdravil jsem, přišel pro boha. No ale já jsem střílel z karesa osmičky, si myslíš, že tě slyším, to tvoje. Ahoj, fajre. No. Já jsem nic neslyšel vůbec právě. No, tak že jo. No já jsem právě tu, já jsem právě říkal, že připojil se někdo. No, já jsem přišel, ještě jsem zdravil pro boha. To na vás mám křičet. Jo, máš na nás zařvat, vole, salut. Tak, odpoj se a dej si to znovu. So we had apparently some infantry on town hall as well, which is east, so focus on the side, north and east. Zdraví čuráci! No, vole, konečně! Mám tu, počkej, mám tu. We have AP mines. Já nevím, jak je dál, ale... there are already guys in the town. Ale prostě jako... Dostal jsem jí, no, kurva, Pepo, nemáš řvát tady. Teď mě už krtí, vole. Jo, už tě vidím. Fuck. Southwest of my location, pretty much where I'm looking. Marks on the map, roughly. Bacha, jo, jsou úplně na konci toho lesa. Jo, já teď jsem právě super slay. Okay, northwest of 0.60. Ale jsem přímo za tvým zadkem. Exactly on the point of interest 16 squad lead. Exactly. 16. Ty vole, 16. Enemy, enemy on my 6th round.
Já budu creep spíš tu druhou stranu. Jakoby tvoje pravou. Pušil to, půjdu sem, jo? No dobře, no, tak já ti budu věřit. Proč teď nemám kulomet? Já tam hodím granáty. Oni jsou někde už v těch smoukách. Aha. Aha, je tady, umí, přímo. Ty vole, zrovna se vykoukli nám. Hey guys, don't go too far. Jsi to trefil? To jsem bledal. Je tam tank, ty vole. Já ho mám přímo u sebe. Aj, jsou blízko, strašně. Fus kvada, já se zprespavnu. Ty vole, ten š... A třeba bouchne. Na tom granátu nemohl vědět. A jde, jsou tady, jo? And keep refreshing the... To znamená, kde? Tam někde před tebou by měl být. Za mnou? Okay, still hit him around 60, so careful. A co tady střílí, ty vole? No nic, střílí už z toho lesa. Tam, kde jsme teďka byli. Jo, ten les je plný. Jsme udělali nějaký zpáteční push. Tady tady ještě letí tyho nálet. Mohl bych se nějak dostat na ten... tu střechu? Mám jednoho. Ty vole, mohl. Možná. Jsou ve křoví, jo. Druhýho mám. Ty vole, ty jsi střelec. Oni jsou tady přímo. Ty jsi šávšice. Vacha, oni jsou v těch křoví, oni jsou tady v tom křoví přímo přede mnou. Na 140. Jo. Nevím, jestli tam ještě nějaký jsou. Dva jsem dal. Jo, ještě tam byl nějaký. Ještě tady střeším střelbu. Tady byla podle mě celá skvatka. Prdele, artillery. They are shelling the town. Teda jako ne, že byste to nevěděli, ale radši jsem vám to řekl. Au. Co tady vůbec nejse? Jako teoreticky by to mělo být v klidu, tebe doufám. Slavné poslední věty, jo. Teoreticky by to mohlo být v klidu u tebe. Nevím, ale tady jsou tady smogy, tak já se bojím jako, že tady budou dělat něco, nějaký... Takže tady někdo udělá kuk na mě, jako... kuk armem. Aha, schodka. Jak by to chtělo? Tady někdo po mě střílel teď, nevím odkud. Au, to je blízko, ty vole. To by nebyli taky v zádech. Je tady někdo, jo? Byl někde blízko, nevím, jestli to bylo přístu. Tak to přístu asi, možná. To asi nasadím bajonet, ty. Boj si střel. Přijde jist. Jo. Pro, odkud střílel ten hajzelík? Jsem tady dostal docela... Ne, je na těch 140. Southeast. Kurňa, tam jich je víc. Ale ne, musím se přeběhnu. Nice. Everyone to the point, everyone. Víš, tady mluvíme pro sebe, ale... Je pořád v tom baraku, to je nějaký magor, ty vole. On má, to je lídr a on má ten. We're heading back. Ale jo, berem to zpátky naštěstí. Jo, ale... Čoče, vidím vlastní mrtvolu, docela zvláštní pocit. Je tady pořád.
mi přijde teďka zleva, tak se naseru. To je ten hajzl. A ho vidím. A mi střílet. I got team killed, fuck sake. Je v tom baraku. Set of rally on the other side of the road. Same building for me. Top floor. Ještě by mohli být tady, ty vole. Ale jo, zabrali jsme to. Wunderbar. I just want to keep coming through the backyards of West Sun. They're still at the point, okay. Ale ono se nám prv. Ty vole. Ty vole, střílej! Tak to je hovado. We were just headshot and right next to me. He wasn't even aiming for you. Tak to je dobrý MG, on tam střílí. No. A on je velakával a zabil mě. Pak a přes nechci. We are losing it again. Proč máme půlku squady na Churchi? Squad, can you build an ammo crate on the objective, please? Yeah, there is one over here, but someone needs to build it up with shovel. Put a wagonette, I'm coming. They're capping. Guys, everyone to the point, please. Right. Refresh the rally. Cože? Tam ty vole, já jsem ho, netrefil na... Does anyone see the tank? Na pět nábojů. Já se netrefím do běžícího, co to je? No. Lák, to je to. Normálně jenom naše jediná skvada je tady. This is stupid. They're between us and squad 4. Tell squad 4 to push north, northwest. They'll kill them from the back. Máme nějaký za sebou, jak je ten náš hlavní lídr, no teď už má pouť, jsou tam nějaký za náma. Takže budou i ze severu. Jako za náma, jo? Ze severu. Tak no je pravda, že nějaký značky tam jsou, no. No bylo tam auto lídr a už tam není. Jsem rád, že konečně mám nějaký killy, vole. Jsem neschopnej, vole. They're coming again. A to bráním severu. To jsem moje mrtvola, vole. Tady. Bacha je hned u mě, jo, vpravo od tebe. Přiběhl na mě a... Urňa. Já mám střílet. Já taky ne. Ale jako dobrý, že jsme tam jenom my tam hrajem. Jako já nechápu, co ty ostatní skvory jako vymýšle, jo. Tak oni jsou tam jde na tom dalším putě, nevím, co tam dělají. Oni možná už jako o tom vždycky předpokládají, že my selžem, tak oni budou připravení. Nebo já nevím. Jsou tady jo, jako hned tady u nás. Is that a tank behind us? That's friend in Puma. To je myslím Puma. Jsou už tady jo, v těch barácích. Čud. Nevím v jakých. Proč to tuto granátu? A kurňo, on tam šel můj. Dan? Yep, okay. Nevadí, ztráty jsou povoleny. A tady jdu zvednout toho mýho. Everyone to the point please, or just make sure that we're camping back. Další kouknu záda. One enemy north. Okay. Další dole.
Jak si řeknou sakra zákopy? Trenches. They're coming through the trenches. On the northwest. Okay. I saw one guy, where so... I'm at? It's a logical way to take, so that makes sense. Akorát lídr šel vlevo, vole, to je bacha. To stalo co ten tank, ty vole. Já se tady schovám a budu předstírat, že tady nejsem. I když to mi jde dobře i bez toho, kdybych se schovával. Oni mají rličko v tom lese, víš. Já jsem přežil. Teď mě pušou brutálně. Já jsem mrtvej. Nebo respektive zraněný, no ale. Guys, to the point of capping. Mám tady dvě najdu. Já žiju? Jsou teda v tom lese. Au, au, au. To hodně blízko. Tam hodím banána, vole, seru na něho, vole, na zmrda. What is it, matey? Enemy is in the building next to the ammo crate. Cože? Nevedle mě. I'll try to flank them from the opposite side. Že já jsem tak trigger happy, až se mi z toho chce zvracet. Tohle by se mohlo hodit. Jako na to, že jsme tady skoro solo. Tak dobrý. Tyjo, ten to tam rozpálil prostě normálně tím MGčkem úplně suše. Myslím, kde jsou. Aha, on je nahoře. On je pan. Oni jsou naproti nám, bacha. Teď u našeho typka je tam. Au. A jsou tady. Proč najednou nenabijím, ty vole, když vystřelím? Ty sadím se, že se spawnu na kostele a my to dobijem, vole. What the fuck? Jsem bouchl ty? To jsem bouchl já. Mines on church, watch it. Aha. Oni tady mají logistiku. Can you mark them or unchover? Nope. Yeah, I think the point's lost. They're all over. Tak to je dobrý vidět, že jsou tam mini, vole. Já jsem čuměl na mapu a běžel jsem. To asi nestínám, ty vole. I'm gonna go man that 88, it will block them to the next point. Ty ostatní jsou pek hovnu, ty vole. Já se teď bojím za nepohybovat. No to čeho poznáš, taky střípky tam koukají. Já vím, že já jsem čuměl do mapy, víš co. No ty se spavnul a najednou si bouchnul, já jsem právě říkal, co se to děje, jo. Já se bojím tady pohybovat. Enemy tank. Jo, tady minu vidím. Enemy tank north of us, colleague. Come back to the church, everyone. Come back to the ship. S mým neuvěřitelným aimem dneska, zatím. Nejlepší aim
Já bych šel na tady ten... Na tady tu stodolu bych šel. Já už jsem ve mlíně. Já zkusím tu stodolu. Akorát já nemám sniperku, to je trošku okej blbý. Sniperka je pro amatéry. A. Či my hrajeme obyčejný pěšáky, tyjo. The guy with the MSP, watch it, there might be enemies over there. Enjoy. Enemy tank or something. Yeah, it killed you. No, já už tě vidím. Já průzkum. Taking fire, my friend. In trenches. I saw three men north in trenches. Fuck. I just found a bug in the game. I'm bleeding while I'm mounted with TMG. North three men. Tyjo, tak trenches. Já tam přeplazím keřem a on mě hned okam... Co? Co děláš, ty vole? Zabiješ svoje, nebo co? No tady zabiješ svýho, ty vole. Hulvát. Aha, prej invalid password. What? Jaký password? No, nevím, na jakém, to... že jste serveru? Já se připojím přes serveru. Jak jsem ti říkal, ten UK 41. I just wanted to put the guy on top. Squad lead. Yes, sorry. Enemy FOB in front of me. Just in the how far? T-shaped river, where the river gets T-shaped. On marker. No. Yep. I'm gonna try to throw the Gibraltar landing on it. Give me a second. Okay, thank you. Víš co, Deren, já jdu s tebou, když jsem tak strašně levej. Tak se k něčemu budu. No ale dají bacha, tady budou už. No tady celá squad, ty krávo, tady je. Enemy fob destroyed. Jsou v těch krovích, jo. Má cenu házet granát? It's destroyed. Okay, destroyed, yeah. Víc nalevo je. To běžíš ty tam? Ne, ty neběžíš, ne, jo? Ne. Tak běžel tam vlevo jeden, no. Zády k nám. Já jsem si nebyl jistý. Vpravo od nás jede tank. Jo, jo. Já jich tady možná víc, víš. No, jsi čistý. Koukal jsem tam na Shermana a ten začal po mně střílet kulometem. To nebyla úplně jako značka žužů. Ty jsou u mě. To děláš ty zvuky ty, ne? Tam křoví. A teďka jo. Mám do těch pan... radio, can we regroup? Oh, wait, hold on. Max, what just happened? To jsem já. I just shot a guy inside the building, I think they're already on the point. Okay. You heard the man. Tam je tank na severu. Get back to the point, please, everyone, if you're nearby. Can we have a rally point before we... Někde je u nás, yeah, jo? Já ustupuji, ale dají se bacha na záda. We know you're trying, you're doing good. Já běžím řekou, jsem si jistý, že se mi nic špatného nestane. And we just got it, pick a spot. Zabiju. Ty vole, tady je to tak debilní. Mě se tady plazí v tom křoví, ty vole. We can hear the Sherman northwest, so careful. Jsem se lekl, ty vole. Okay, it's Churchill apparent.
To je úplně jedno, co to je, to je nepřátelský, vole. Looks on the... They're approaching from the south. They're tossing smokes over and stuff. A tady tank posraný. Oh shit. Ah. Tak jsem dostal... Já jsem dal borce bajonetem. Koukal na mě, já jsem si nebyl jistý v tom keři. Koukal na mě, nereagoval, tak jsem ho prostě dal bajonetem, se k němu přišel, uviděl jsem helmu a dal jsem mu. Běží přes tu řek, tou řekou probíhají. Doufám, že tam postaví reličku aspoň. Tak ne, tak ho nepostaví. Ty dostanu bajonetem já, bo. Hovno trefím na tu blízku. AT, on west or southwest of you. Yeah, yeah. I see the enemy south, they're all over. That way. Jeden dole. Jsem tady v také debilní pozici. Enemy tank on my position. We know. Já teď to vím taky, jo. Tyjo, my jsme neudělali relíčku. Kde byla tvoje position? G5, dole. Je dole tank. Máme dokonce Rising Storm 2. Ježišmarja. Also tank on my position. On the main row. Já už jsem na něj jedno střelil. On town outskirts. Ty. Já mám ještě jeden Panzerfaust, tak já jdu do něj. On tady střílí tá po lidech. I'm literally in the middle of enemy right now. Ježišmarja, on zrovna vylezl z toho tanku někdo. Yeah. Já měl zabít. Já už tam běžím, jak myslel, že mám jenom jeden Panzerfaust, ale mám dva, takže běžím. Já jsem blbý, já jsem ho chtěl sejmout toho, co vylezl. Tank je dole. Hezký, viděl jsem, jak mu něco odlítlo. To je noha řidiče. Ty to poznáš, té rychlosti? No, na ta noha leží na zemi. Vedle toho tanku. No já jsem viděl, jak něco letělo hodně do dálky, víš, tak... Jo, já jenom viděl ležet vedle tu nohu, tak jsem si řekl, že to je to, co tam... Guys, there is gonna be strafing around on the point down right now, so careful. Co 30 tiketů, no? Sto 34! Asi jsme asi dole, protože všichni běje kolem. Nechápu, proč jsou pořád na severu tam ti naši, tyjo. Už. Zase ztratíme, tyjo.
Zabito! Okay, we'll stay there, we need to move back. Jdám, au, je ve okně, ve prostřed. Fire, je tam před tebou, ve okně, ve prostřed. Dole nebo nahoře? Ale ve prostřed přímo to baráku. Vpravo. To já vím, ale který patro? Druhý to byl. Piče, já se netrefím do stojícího Američana, co chci, vole? Proč já to hraju, vole? Když se netrefím do stojícího Američana, já se pozeru, vole, já jsem tak úplně neschopný. Oh la la. Tak jak si předvídal, že se pohne, no? No, ale prostě úplně, já jsem to vyřešil tak úplně... na facku. Prostě doma je nejradši bych si dal facana, vole. Jak prostě, jak jsem to vyřešil. Víš co, já se ho dám. Tak. Tady to by měl jít dobře bránit, ale... Fire, už bys měl trošku back. Ne, já se musím pomstit. Jsem měl bránit tady tu linii. Teď se musím pomstit. Oni jdou tady ze zora. Už se šel pomstit, jo? Já umřu, vole. Tak já nevím, vole. Max, what are you doing in there? We don't need you there. Come back to the point, please. Max? Max je mrtvej, jo. To je jeho duch. And movement on north. How many of them? Like one eye check. Ty to stejná budova je i na jiné mapě. I see three men. Thank you. Found the MSP, the enemy MSP. Okay, how far? How far 80? Wait, it's on me! Ty tak strašně dýcháš? On you? Ne. Mm-mm. Wait, that was... Who was... Oh, we've got 280, sorry. Chip, tell me once you're gonna be... Wait. MSP destroy. Okay, Oh, nice. Jesus fucking Christ. Jeden nepřítel mrtvej na southeastu. If can the next guy who dies spawn on the MSP to the northwest and save it, they're strafing running it. Squad southeast in building full squad. Sir. Odjistí to. Okay, we've got a lot of infantry coming from southeast apparently. Yeah, there's also on the roof of that building. Oh yeah, I see them. Jsi pro mě přišel, já jsem myslel, tyjo, jsem prokaučoval jako obvykle, ale... Na I-5-5 mají, líčko. Tam zrovna jdu, tyjo. 5-5, they have relic. Yep,
Squally, can you ask everyone to get back? This is a tough one to defend. We are literally the only people defending this point. Exactly. Prdele, mě si chtí do ksichtu. Jak se ti to povedlo dostat ITčko, tyjo? Guys, everyone back to the point, please. We need you there right now. Jsou v tom baráku před náma, jo? Tak pokaž. Tam mají relíčko. Tady mají náboje. Really dumb. Everybody. Sorry. Fajně. já jsem si neuvědomil, že mě to vlastně i já jim to můžu stavět, což nedává moc smysl, OK. Výborně. Trojičko jsem Pepo zničil, jak můžem dál. Jo, my jsme s Pepou zničili ty náboje, v pohodě, úplně bez jakéhokoliv problému. Oni jsou tady někde pořád v těch budovách. Jo, to je Pepa, uf. Dole. Au. Dostal jsem to. Jak je ten náš Miller, tak tam jsou asi 3 lidi nebo 4. V těch barácích. Nevím, jestli se ti povede mě zvenou, ale daj si bacha, oni tam fakt jako hodně jich je tam. Ty se ty tady? No, já jsem tam na zemi vedle teď fajra. Pane, zvoní mě, já to vlečím. Já tě právě přestal vidět teďka, víš. Já tě právě nikde tam neviděl. Jsem se trošku pohnul z toho křoví a najednou jsem to skutal. Plase. Já tě nevidím, jo tady. Bacha, míří sem, jo? No, koukám, no. Zkusím zvednout. Pak se plas, jo. Je blíž ke mně. Au. Co to bylo, ty vole? A zabil oba. Tam je granát, ne? Typuju. To nevypadalo. Jeden probably somewhere slightly north side of the objective. And also southeast. I hear some vehicle on my position. Enemy tank. Southeast of me. Když mluví na Pepu rovnou, Pepa. Jo. Bazukáč. Já jsem jenom lehký. Tady ani jiný není, ne? Nebo ještě ten velký. Ale ten lehký taky dává, ne? Docela. Try not to give up. We're low on tech. Wow. Zasáhli jste ho. Jo, koukám, že hodně z toho zasáhli. Doufám, že mě to nezabije. Víš co, já to nebudu riskovat. Já ten bod docela jako ztracíme, jo.
Když jsem běží do toho barnu a do toho statku tady. No nic, tady jsem asi zbytečný. Nechce tam líder třeba vět tady v tom statku relíčko. Asi moc práce. Tak my relíčko nemáme vůbec. No. Asi už na to kašle. Tak jako sice 29 bodů, ale to neznamená, že to ještě neudefíme. Jo, 40 minut, aha. Teď hrajeme jenom defenzivně. Asi měl bez vytahovat. Co na... Bombardování na barák, na střechu baráku. Tak se dal team kill. Běž vlastně, jo. On nebyl vidět jeho nick na tu... dálku. Takže já jsem jenom viděl něco se pohnul, tak jsem vystřelil. Ale se. Já taky někdy občas. Víš co, já do toho baráku půjdu, vole, a risknu to prostě. Když už team killuju, tak aspoň... Ať killuju ty správný. Guys, can we get ATs up north? We've got enemy tank just shooting at us. Coming. What the fuck? Jsi se mi to zase buglo, já se nemůžu přeskočit tady. What the hell? Super. Končím. Dělej do dnu. Asi jde dělat to rovíčko, možná. Tak už mám jedno zabití bajonetem. Jo. Ještě mají malo tiketů, hele. Podle mě mají malo tiketů, když zničíš ten tank, tak možná vyhrajem. Protože jako už nevím, že by nabíhali jako předtím. To neznamená, že mají málo tiketů. Rozhodli se to hrát takticky. Doufám, že se někdo nespavne. 11 killů, jo. Tak to teda fakt nevím. Protože jsme byli lepší a vyhráli jsme. Ale tak oni měli 21 tiketů, člověče, tak nakonec to bylo docela těsný.